piči. Nikdy bych nevěřil, jak se dokážou milionáři. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Nemám zbraň, mám náboje, do prdele. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do nálu? A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude ten zatracený skurvysyn. Je to jen běžná rutina. Jakože, cože? Řekni Ralfovi a ti dá nějak poděl a můžete jít. Za tohle se omluvíš, Tome! Ahoj, Vincenzo. Je to v prdeli. Nemám zbraň. Nemám náboje. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Teď nemám čas, musím ještě něco udělat, Tome. Do hajzlu! Dneska ji stejně nepoužiju. Nazdar. Pizl. Jedeme s klukama. Do prdele. Třeboval bych nějaký. Krystalový cukr je... Není to žádnej zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Díkrav, to se bude. Posíš, Tome, mám pro tebe jeden takovej... bombu. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu. A já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si: Spackuju tě do němoty! Ale i tak, krucina, tohle jsou přece americký závody! Se svýma kurvičkama. Ten chlápek mě pije krev. No a řekni, jak bych potom vypadal? Dnes v noci teda pojedeš na okruh? Nepleť se do cesty, Poldum. Kapiš to? Ty debile, jsou 3 hodiny ráno! Jde na bourat? Nemluv, kurva. No a teď už běž. Davaj, trumci. Nazdárek, ty budeš asi od pana Salieriho, co? Ne, fuck. Já jsem Lukas Bertone. Já jsem policie. Prej dokážeš trochu pozlobit tohle žihadlo? To bych řekl. To bych řekl. Do piči. Tak jak to jde? Na sedadlo jsem ti dal ručník, abys neměl mokrou prdel. Díky, pan Salieri dokáže ocenit tvou... Na hovno. ...práci. Nazdar. Jdeš pozdě. Co jsem se posral. To prostě takovým lidem stává. Jasně. To je pro tebe, Tome. Prosím? Ahoj, ty draku, tady Michel. Už se těším, až uvidím tvůj kanón. Ale proč volám? Volal mi Obušek, že se máš okamžitě dostavit na závody. Já. Přestaň se dívat na svýho Milana a okamžitě ty homokládo sem na klolusej. No dobře. Dobře, ale... No vidíš, že to jde, když se ti postaví. Jo a ještě, můžeš mi ve 21.00 hodin šoupnout tu tvoji raketu do mé garáže, ty moje la... Nevypadáš zrovna nadšeně. No tak to je fakt skvělý. Dobrý den, dobrý den. Haló? Je tu někdo? Ahoj, Tome! Samozřejmě, že... Ze začátku jsem ti moc nevěřil. Zatluču tě na země! Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. No, to je paráda.